Dámy a pánové, naším dalším hostem je Karla Šlechtová. Paní Karla Šlechtová, ministryně Ministerstva pro místní rozvoj. Místní rozvoj, vaši voliči, nebo voliči. Já bych vás seznámil. My si tady pustíme na začátek takovou ukázku. Tady bych vám dal deku, kdyby vám byla zima. Ale my si tady pustíme takovou ukázku, která nedávno rozbouřila stojatý vody české politiky. To je vaše vlastně první vystoupení v parlamentu? Ano. To, nebo bylo teda, že jo? Bylo, úplně první. Yes. Je tu strašná zima. Já se úplně celá pletu zimou, tak to je jenom technická věc. Druhá věc, a ta je velice důležitá pro vás všechny, a znovu opakuji, že zde stojím jako občan, ale zároveň i jako ministryně, která není poslancem. Vy jste zákonodárci. Všichni. Já jsem se domnívala, že fungujete jinak. Já jsem se domnívala, že máte vzájemný respekt. Já jsem se domnívala, že tady nejsou žádné vulgarity. Já jsem se domnívala, že to opravdu funguje jako poslanecká sněmovna. Klid, prosím. Už byla bouře. To nám stačí. A bučení. A bučení, ale mně to nepřijde vůbec nic tak převratného. Já jsem vlastně nepochopil, proč je to tak rozběsnilo. Oni tam pak hodiny vám kázali, ne? Že jo? Celkem dlouho. Celkem. Posílali mě zpátky na základní školu, takže... No ale je to zajímavý, tak já si myslím, že ten váš dojem může být zajímavý právě proto, že jste tam byla čerstvá, přišla jste tam asi poprvé a teď jste to sledovala, tak jste jim tak jako upřímně chtěla sdělit svůj dojem a oni z toho dostali úplný záchvat. Já jsem tam byla 3 dny. 3 dny? A 3 dny se tam opravdu fyzicky seděla a opravdu je to něco jiného, než když se na to díváte v televizi. A já potom... se na to nedívám. Tolik času zase nemám. Tak. Já jsem si tohle našel potom, protože jsem chtěl vidět, co je tak rozběsnilo. No ono je možná rozběsnilo ještě to druhé vystoupení poté, co jsem dostala to kázání, kde já jsem jim v podstatě řekla, že vlastně nechápu, proč mi to vyčítají a že jsem se domnívala, že jako nováčkovi, že to vlastně vezmou pozitivně, že vlastně ocení ten můj názor jako nováčka. A tu upřímnost? A tu upřímnost, bezprostřední upřímnost po těch 3 dnech, co jsem tam seděla. No, ale teďko vám musím něco říct. Vy jste na tomhleto ministerstvu pro místní rozvoj, který vlastně je to hlavní ministerstvo operující s těma dotacema z Evropské unie. My máme roli národního orgánu pro koordinaci. No, tady to začíná. My máme roli národního orgánu pro koordinaci. A vy, když spustíte v televizi tu vaši hantýrku, jak to bylo a nebylo, tak já vůbec nevím, o čem se jako mluví. A tam je vždycky teďko bude tohle, no ale protože to bylo v tomhle programu a my jsme to vyndali z koordináče a takovýhle. Já bych chtěl, jestli byste mě mohla úplně jednoduše, ale abych to chápal, když to pochopím, já pochopí to každý, vysvětlit, dejme tomu, že chci třeba dotaci na čističku u nás ve vsi. Co ráno se oblíknu, učešu, jako připravím, že půjdu na úřad, navoním a teď kam, teda dopravní prostředí, a teď kam mám jet? Tak to, že se navoníte, že vstanete, že se oblečete, vám moc nepomůže. To jsem vám dával jenom jako příklad, že tohle všechno vím a dál nevím. Kam mám jet? Ty čističky, to je taky problém. Ty už moc financované nebudou. Zkusíme jiné téma. Třeba výzkumné inovace. Ale to mi opravdu na vesnici nepotřebuje. Že bychom tam zkoumali, že bychom tam dělali výzkumák někde? No. My tam nejsme zkoumací typy ani. Jenomže ty evropské fondy nezachrání všechno. A ty čističky prostě měly být do konce roku 2010. No a proč se to prošvihlo? Já jsem ve funkci měsíc. Já vím, dobře. Tak, no ne, tak ale co tak pro lidi? Mně jde o to, aby ten příklad byl srozumitelný, aby to bylo něco, co je běžná potřeba takového občana, který normálně žije, no výzkumníci, hele... To jako, tak co by já tak se vrátím k těm čističkám. Zkuste, že by šli. Hypoteticky. No, hypoteticky. Vzbudíte se, no. Oblečete se, navoníte se. No. Podíváte se na internet, kde si stáhnete žádost o dotaci, kterou vy musíte vyplnit, než vůbec někam půjdete. Počkejte, na internetu si stáhnu žádost, kterou já musím, jak zjistím, že to je tahle žádost. A kde je? Na ministerstvu jsou ty? Tak. Já ty webové stránky ministerstev znám.
Pokud máte to, hleděte na C3, D2, spadá-li vaše žádost podle odstavce B27, zákon sbírka, hele, a dva dny jsou pryč. Ne, tak složité to není. Minimálně ne, tak víte co, kotel. Na kotel jsou dotace, ne? Tak kotel, ale to musí být jasné. Životní prostředí. Kotel rovná se životní prostředí. Ne, a kdybych chtěl na to prachy z Evropské unie, to dáváme sami. To ne, je bez... ne, taky půjdete na životní prostředí. Jo? No tak počkejte, tak půjdu na životní prostředí. To znamená na nejbližší životní prostředí? Ministerstvo životního prostředí. Půjdu na ministerstvo životního prostředí. A nebo regionální pobočku, takzvaného určité pobočky ministerstva životního prostředí ve vašem regionu. Jak zjistím, co je regionální pobočka v mém regionu? Musíte se nejdřív podívat opravdu na webové stránky ministerstva. Když nemám internet u nás na vsi. Tak musím říct, že evropské fondy v období 2007 až 2013 snad všem zajistili, že všichni máme internet. Ne. Jo. U nás fondy nebyly. Ale odkud pocházíte? No to ne, odkud já pocházím z Prahy, ale já mám na venkově internet, ale jediný. No, a to je možná špatné. To je možná špatné pokrytí. Nekoukaj za oknama všichni, co tam mám. U vás je teda zajímavý, vy nejste ten produkt těch politických stran, že jo? Vy jste byla dokonce řadu let v biznisu, jak říkáme my Češi. A teď jste tam asi 4 roky, nebo kolik na ministerstvu, nebo jak dlouho? 3,5 roku na ministerstvu pro místní rozvoj a 3,5 měsíce na úřadu vlády. A pak jsem se vrátila na ministerstvo. Na ministerstvu. No a takových lidí tam zas moc není, ne? Co přišli takhle z biznisu vlastně pracovat na ministerstvo? Nebo tam dlouho nevydrželi často? Tak, já když jsem pracovala v biznisu, dělala jsem pro společnost Deloitte, tak jsem si řekla, že asi státní správa potřebuje lidi jako já, teď nechci, aby to opravdu vyznělo arrogantně, ale já jsem chtěla zachránit svět, chtěla jsem zachránit státní správu. No to je od vás hezky. Chtěla jsem zachránit, podívat se do toho, jak státní správa funguje. To se mi povedlo, přitáhla jsem do těch 600 miliard a myslím si, že to je velký úspěch. Vy jste přitáhla 600 miliard? To jste se natahala teda. To jo? Že se dneska na to kouká, že když nejste členkou politické strany, tak oni řeknou, my nevíme, jaký má paní ministrině politický názor, jestli je levicová, pravicová, jestli chce ty peníze použít na jesle, nebo jestli bude stavět cukrovary. Jakože vlastně jste nečitelný člověk, když nejste politicky profilovaná. Na své první tiskové konferenci, když vlastně pan ministr Babiš mě uváděl a jako nominanta jeho, tak já jsem dostala tu otázku a sdělila jsem, že jsem střed až pravice, čili já jsem to sdělila hned na poprvé. Jo, že jste od středu doprava, nebo tak se vnímáte. Mm-hmm. Prosím, já jsem slyšel, že vy taky jste nějak potetovaná. A teď už jdeme z pracovní roviny. Ne, já si jenom teď jsem se na to vzpomněl, jak jste řekla od středu doprava, tak se mi to vybavilo. To mě tak zaujalo, protože já myslím, že v parlamentě nebo vůbec ve vládě, že bude minimálně ministrů, co mají nějakou takovou lekérku někde. Nebo... Já nemám jenom jednu. Jo, vy to máte ví. Vy jste jako na to fanda. No, fanda pro mě tetování má určité významy a každá ne, to já moje jsem pochopil, že dneska to tak má je... význam. Jo, a kdybyste to tak prošla obrázek po obrázku? Tady? No, myslím, že to můžete popsat. Tak dobře se neznáme. Ne, že to můžete popsat jenom. Jako ty, který považujete za ty důležité ilustrace. Já věřím v přírodu a veškerá má tetování souvisí s přírodou. Všechno? Kořeny stromů, větve, stromy. Máte na sobě? Mám. Kořeny, jo. Kořeny. Kde máte kořeny? Mám někde. Chcete napít? Ne, já nepotřebuju. No já vám rád dám napít. Chcete vidět ty kořeny? Takhle. No ale jo. Jo. Ne, to jsou jako kořeny stromů?
To jsou jako kořeny stromu sasuky. Jo, vy to máte takhle. Na zdraví. Na zdraví. A na přírodu. To jsou kořeny sesuky. Mm-hmm. A zhruba oblast? Tak já nevím, jestli chcete vědět nohu, jednu ruku, druhou ruku, záda, krk, menší, větší kérku. Co si přejete? Sdělte. Tak já ne, jste mě trošku zaskočila. Já na to nebyl připravený, ale jak se vám to nejpohodlnější jako by demonstrovalo, tak bych to prošel. Tak já bych zůstala asi u těch kořenů. Jo, tak si dáme kořeny se sukama. Tak si dáme kořeny se sukama, no a... souhlasíte? Jo, to určitě. Tak já jdu na to. No prosím, prosím. Tak... Potřebujete ode mě něco? Já vám můžu tak prosím, podržet. Tady. No, no, no. Jo, no, tady no, je no. Máte, aha. No. Ty jsou pěkný, no tak ono bude něco tady taky, ne? To jsem neřekla. Cože? To jsem neřekla. No tak ale něco tam bude, ne? Možná. No tady, když je tam, tak většinou... Většinou ne, ale ne. Tak... Ale je tam něco? A co je tam? Neukážu. Na něco tam je? Ale já myslím, že dneska jsem tady poprvé, tak stačila jedna. Ne, to je pravda, no, to je pravda. A větší věci bývají na zádech. Hmm? Takový ty... Ty nemám, ty nemám. Tam bývají výjevy dějový i... Tak když si mě pozvete na jaře nebo v létě, tak možná uvidíte něco jiného jinde. Tak vy jste host na seriál v podstatě. Ano, se na 7 seriálů. Obrázky Karly Šlechtové v podstatě by se dali. To nejsou obrázky. Pardon, obrázky. Care. Ano. No a tady po té zkušenosti v tom parlamentě, tak jak se cítíte teďko na tu tak sněmovnu? Trošičku se cítím jako vyvrhal, no. Ale já doufám, že i toto má vystoupení, mimochodem, které bych sdělila znova, kdybych tam byla znova, jako nováček, nebude mít především negativní vliv na zákony, které já budu předkládat za ministerstvo, protože to bych já považovala za velice nekorektní, pokud by no, došlo k nějaké mstě. A nekorektnost, tak to v České sněmovně není chleba. Ale pokud to bude nekorektní vůči tomuto vystoupení, tak to bude celkem nekorektní hodně. A to no. Ne. To doufám, že ne. Já myslím, že negativně se nějak s kolegy na sebe úplně nedíváme, kromě toho, že mě nezdraví. To oni vás nezdraví? No, nezdraví, no. Jo. No tak to jsou nobl lidi, opravdu. A kdo je takový nejzarputilejší? Já nechci jmenovat, ale já zdravím jako první. No. Mě to nevadí, já zdravím jako první. Já si myslím, že to je slušnost. A některý úplně odvrací hlavu, ne? Opravdu. No takový český odboj. Oh. Ono je to takový prostředí, mně přijde jako starochlapský trošku. Já se omlouvám. No. Že jo? Ale ne, jsou tam i mladí poslanci, respektive jo. Minulé volby zapříčinily to, že jsou tam i mladí poslanci a mají třeba i dobré názory. No ale celkově ta atmosféra, tak řídějí to ty starý kofři zkušený, ne? Tak mě já nejsem zase tak stará, snažím se do ne, toho ale vplout. Že tam to tak jako má, nebo já to tak, když zahlídnu z toho ty záběry a vyjdou vždycky ty samý mručouni a teď oni říkají furt to samý a tohle a onohle, tak jestli to tam nepůsobí jako takový chlapský společenství starýho typu. To ne, to bych ne. Úplně neřekla. Já bych řekla, že i ženy se tam dokáží ozvat. Jo. Já jsem toho asi příkladem. Ne, tak tam jsou dámy samozřejmě. Jsou ale... a ty se taky ozývají. Jo. Jo. Takže myslíte, že se to bude vyvíjet pozitivně v tomhle ohledu? Já doufám. Určitě doufám. Jo? No tak doufání asi to hlavní, co nám zbývá, ne? No, ještě snaha. Já se o to budu snažit také. I jako neposlankyně. Jako neposlankyně? Jo, protože vy vlastně nejste poslankyně. Vy tam ale jako zástupce vlády já jsem odpovědná poslanecké sněmovně, čili já se jim zodpovídám, kolegům. No a na tom ministerstvu, tam z hlediska těch poměrů? Jakých? No muži, ženy, tam to máte v pořádku? Tak když se podívám na své nejbližší okolí, to znamená náměstky, tak u mě je to máte zhruba... nějaký pěkný náměstky?
Myslím, že jo. Většinou vypadají divně náměstí. U mě ne. Ne, vždycky, ale jo, máte nějaký pěkný. Jo. A jste si sama vybrala? Teď vy jste jo. Nějaký vyházela, ty starý, že jo? Já jsem je nevyházela, já jsem zrušila jejich sekce. Jo, vy jste jim zrušila sekce. Takže ona... To je lepší. Tak jo. Tím, že jsem zrušila dvě sekce, tak... skončila jejich působnost, a to tady říkám, podle zákoníku práce. Čili i kdyby tam nebyli političtí náměstci, tak i ostatním náměstkům by bývala skončila působnost jejich. A ano. Ty nejbližší vaši teda spolupracovníci jsou kdo? Náměstci? No, jsou to náměstci, ale je to můj kabinet, je to můj tiskový mluvčí a samozřejmě je to i můj řidič. To jste si sama vybrala? Řidiče? No. No. Nevybrala, ale on je skvělý a musí poslouchat rok se mnou. Rok? Proč? Musí, protože já rok ráno opravdu potřebuju ty bubny, potřebuju ten nářez ráno do té práce, abych byla nastartovaná. Jo, vy si dáte muziku v autě? No jasně. Chudinka, no. On každý ráno dostane porci. A já myslím, že když vystoupím, že si pustí blues, jazz a je rád, že jsem odešla na chvíli do práce. A vy si ráno dáte nakládačku v autě, co si dáváte? Jasně. Tak nechci jmenovat, jmenujte. Ale... Ne, rádi... No, jmenujte. Ne. Jo, jmenujte. No co, tak přece, proč se je to za problém? Tak třeba mám ráda kapelu Matahari, no. Mám ráda kapelu slovanskou Desmod, mám ráda zahraniční kapele, jako no. Samozřejmě já jsem vyrůstala v Depešácích, takže no. A jedeme na remixech Depešáků, takže můj řidič jako... jedete, on taky už na tom jede. Už chudá. Na tom musí jet, jo. A pak si dává prášky, chudák. Kolik mu je, kolik mu je? Myslím, že i mladší jak já. No tak to je dobrý. Čili vy ráno letíte do práce? Ne, my neletíme. My dodržujeme opravdu no, bezpečnostní předpisy. Takový easy rider ráno si dáte. No, určitě. No tak to je dobrý. Prosím vás, v kanceláři taky si dáte ráno, abyste se rozjela malinko? Ne, já rozjíždím hned s náměstky, se svým kabinetem, takže já právě, jak jsem nastartovaná z té jako auta, z cesty, hudby, tak hned začínám ťak, ťak, ťak. A ťak, ťak, ťak a v rytmu jedete. Tobě jsem zrušila sekci a tobě taky. Karla Šlechtová!